Já tě vítám u videa, jsem rád, že se na něho přišel podívat, protože si myslím, že bude zajímavé a hlavně se chci podělit o to, co jsem vytvářel. Možná si teď asi říkáš, co toto je za bordel. Bordel prostě vzniká. Já bych začal úplně od začátku toho, kde celý projekt vlastně vzniknul. Už to bude mnoho let, a to za dob covidu, se pořád řešila dezinfekce, řešila se v MHD, se často dělala ozónová dezinfekce. A já jsem si říkal, že čištění ozónem vypadá dost zajímavě, a že bych to chtěl vyzkoušet, protože když si vezmeme, co je čištění ozónem, tak my vlastně vytváříme ozón, který se promíchuje se vzduchem v té místnosti. No, a proniká do látky, proniká na všechny povrchy. A ozon má tu krásnou věc, že dokáže rozkládat buňky. Když to zjednoduším, a zabíjet všechny živé tvory. Dokáže zabíjet i rostliny. Ale ono se využívá hlavně toho, že dokáže ničit bakterie, které třeba způsobují smrt, které způsobují COVID, dokáže ničit viry, a toho se hlavně využívá při ozonové dezinfekci. Používá se často ozon i třeba v autech, kdy potřebujeme dokonale vyčistit výpárník, ale nedá se k němu pořádně třeba dostat tou speciální pěnou, tak se udělá ozonová dezinfekce. A projede se ten uh, interiér toho vozidla tím ozónem a vlastně ten zničí všechny bakterie, které tam jsou, a klimatizace potom nesmrdí, protože jsme zničili všechny bakterie, které by mohly tvořit ten smrad. No a za dob, o, za, za dob covidu. Já jsem to chtěl koupit. Samozřejmě, klasické výrobky byly všude vyprodané. A tak jsem si v Číně koupil výrobník Ozonu, ten nejsilnější, co jsem našel, protože chci toho Ozonu co nejvíc, samozřejmě, nechci čekat. Vzal jsem k tomu nějaký ventilátor, vzal jsem k tomu nějaký starý přívodní kabel. A potřeboval jsem to nějak sestavit, aby to fungovalo. Chtěl jsem to hned. Tak jsem si vzal tuhle desku, je to možná nějaká stará polička. Asi nemám fotku už, bohužel. Jo? Každopádně tady těmahle <šle> železnýma skobama jsem přidělal kabel, přidělal jsem tam vypínač, tady jsem obou stranou páskou a nějakým silikonem přilepil ventilátor na 230V a tady jsem šroubkama přivrtal ten výrobník toho ozónu. No a jednoduše se to stěšilo do zásuvky, zapnul jsem to a skrz to ten ventilátor sfoukal vzduch který šel přes ten ozonový výrobník a takhle se to točilo v té místnosti. Reálně takhle jsem to používal na té desce s fastonama prostě nebezpečně od dob covidu, což si myslím, že už bude možná i pět let, takže 4-5 let určitě, takže fakt dlouho. No a nějaký ten rok, mám tady tiskárnu, říkal jsem si kurá, tohle je parádní projekt na to, dát to do nějaké krabičky, s nějakým uchem, aby to bylo trošku bezpečnější, možná aby to i trošku víc vypadalo. Takže tahle deska šla bokem a já jsem začal tvořit. Během toho, co jsem to začal vymýšlet, tak samozřejmě jsem uvažoval, jak nejlépe to udělat. Tady už jsou dva nějaké návrhy, které jsem tiskl té krabičky. Myslím si, že tohle je první verze, kterou jsem zkoušel vytisknout. Mimochodem je to tištěné z alzamentu, z modrého asi Basic PLA nebo Hyper PLA, to nevím. Nevím, kde je cívka už od toho, už je vyhozená. Protože ten filament je levný a na to prototypování je to parádní. Udělal jsem si otvor na vypínač. Tady vzadu je mřížka, ze které měl potom foukat ten vzduch. No a nejsložitější částí, která mi reálně dala nejvíc zabrat, je vstup pro ventilátor budu si muset nasypat popel na hlavu, protože nejsem schopný správně změřit ventilátor. Nevím, jak se to stalo, nedokázal jsem na to přijít. Změřil jsem si ty díry na tom ventilátoru a pak jsem to vytiskl. No a dívám se, že někde tady byly díry toho ventilátoru a tady jsou díry vytištěné. Fakt nechápu, jak to vzniklo. Kromě toho, že tenhle návrh té mřížky prostě nevyšel. Bylo to úplně, úplně na hovno. Ale myslím si, že jsem to tiskl 0,6 tryskou, aby to bylo co nejrychleji. A možná proto se to úplně nepovedlo, protože bylo takové pomaličké stoupání tady a jsou to jenom takové tečky, bodky. No prostě moc to nevyšlo. Mimo to, to už používám docela dlouho, jsem si tady připravil díry na matky. Abych tam mohl potom dát matice. Mimochodem z Číny často objednávám tady tyhle sety. Kde jsou vlastně matičky, jsou tam různě dlouhé šrouby a ty matičky jenom je pájkou zatavím do toho plastu a pak tam dobře zašroubuju ten šroubek. Takže tohle jsem si všechno připravil, i zahloubení pro ty díry. Mimochodem, tady jsou potom takové výstupky vevnitř ještě dole, to je na ten ozonový generátor a je to z toho důvodu, že nám se musí do něčeho našroubovat. A když jsem zjišťoval, jak ho tam našroubovat, tak jsem si všiml jedné důležité věci. Ten ozonový generátor je na takových nožičkách a já jsem je chtěl říznout pryč, aby to mohlo sednout až, až úplně dolů. Jenže on je na nožičkách, protože dole je chladič hliníkový elektroniky. Takže nahoře je ten výrobník a dole je ještě chladič. Takže protože tohle úplně nevyšlo, tak já jsem znova změřil celý ten ventilátor a dodělal jsem ještě tady dole mřížku, kterou může odcházet ten teplý vzduch z toho chladiče dole té elektroniky. Zase je tady normálně díra na vypínač, jinak všechno zůstalo stejné. Předělal jsem návrh tady té přední mřížky. Jak můžeš vidět, a ty to zase dobře vidět, tak ten návrh byl zase na hovno. Tohle se nevytisklo dobře, Jednoduše to byly takové sklony. Myslím si, že jsem používal i podpory tam, ale prostě se to nevytisklo dobře, nemá to ani nějakou pevnost. Jo? Tím, že to je vrstva na vrstvě, tak je to prostě na nic. A zase mi tam neseděl ten ventilátor. <laughs> Normálně ty vole. Nechápu, jak jsem, jak jsem to dokázal zase špatně změřit. Jo? Když se podívám na ten rozdíl, tak tady už jsem trefil ty díry. jo? Ale tím, jak on je skloněný, a já jsem nechtěl rovnou prostě hnusnou pixlu, jak on je skloněný, tak tam vznikl ten problém, že my, když máme ten ventilátor nějakým tímhle způsobem, teď budeš grcat, polkni to, čili, běž aspoň z koberce dolů. Dobrý, polkla to. Ne, pogrcala se. Jak máme ten ventilátor, tak když on je takhle, tak je to v pohodě. Že když my ho naklopíme, tak on nechce zajet, samozřejmě, že má tady díru, tak on nezajede až úplně k hraně. Když tu díru udělám tady, tak on mi tam nedojede, protože mu vadí ta spodní hranka. A to přesně vzniklo tady u toho. Že ve chvíli, kdy já jsem tam strčil ten ventilátor, tak on byl moc vysoko od těch děr. Takže jsem to v další verzi posunul kousek výš, a nechci to říkat, jo? musel jsem to i trošku zvýšit, ale já jsem to zase dojebal. Mě to tam zase prostě nesedělo. Ale už jsem to nechtěl řešit, v tuhle chvíli už jsem to chtěl mít postavené, takže vznikla verze číslo 3. Přívodní kabel, průchodka, vypínač, Máme tady i epesní madlo vytištěné, takže tady byly dole podpory, které jsem odstranil, protože jsem to chtěl vytištěné v jednom kuse. Samozřejmě tím, že je to tisknuté takhle, tak to madlo nebude extra pevné, protože ty vrstvy jsou takhle na sobě. Ideálně by se to tisklo v nějaké jiné, jiném postavení. Přední panel já jsem vytisknul ještě jednou, protože zas a opět, tam mřížka, která se tiskla tady, já jsem ji trošku zvětšil, udělal, udělal ji hrubší, se zase na tiskla dobře. Takže já jsem ji vystříhal pryč a tenhle díl, který tady je, je tisknutý na ležato, normálně na podložce, takže to je 100% už. A protože mi zase nešedly ty díry, nevím proč, fakt jako na tohle jsem úplně hlas na tohle měření, tak jsem to přidělal zatím jenom drátkama a mám v plánu to předělat. Ale myslím si, že to bude hotové na jeden furt. Pokud tu jednotku znáte, tak hodně věcí se dělá na jeden furt, to znamená vlastně navždy. Vzadu je ta klasická mřížka, a my se koukneme ještě dovnitř. Já jsem si tady hezky připravil zahloubení na šroubky. Kromě toho zahloubení, tam jsou samozřejmě ty matičky zatavené, takže je to rozebíratelné, je to servisovatelné, všechno je tam přišroubované, všechno je na fastonech, takže cokoliv se pokazí, tak se prostě oddělá faston a normálně se to dá opravit. My už se tedy na to díváme trošku zblízky, takže takhle, jak to máme, tak je vlastně vstup, vypínač, máme tady přívodní kabel a tady je tam říčka, kterou to fouká ven. Tohle samotné je výrobník z Číny na 230 toho ozonu. Tady jsou desky, na kterých se vytváří vysoké napětí, vždycky je tam horní spodní strana a jak do sebe jde to, to napětí, ten prout tam teče, tak se z toho emituje ozon, a je tady ten ventilátor, samozřejmě nějaká kabeláž, je tam ten vypínač. Jo, když se na to podíváme z hora, tak zase ten ozonový generátor je udělaný šroubkama přidělaný. No a je tady ještě vypínač, a to je z toho důvodu, že on už tam byl. Já už jsem nechtěl předělávat tu kabeláž, já jsem totiž původně to měl tak, že šlo zapnout zvlášť tohle a zvlášť tohle, ale už jsem to nechtěl předělávat, takže to zůstalo tím stylem, že tady je jeden jediný vypínač tam Jeden jediný vypínač a zapíná to obojí. Zapomněl jsem udělat průchodku tady kdekoliv, i na těch ostatních modelech to šlo vidět, že tady ta průchodka není, ale plánoval jsem tady druhý vypínač, takže jsem rovnou místo toho druhého vypínače tady dal průchodku. My se pojďme podívat ještě na to, jak to vypadá, jak to generuje ozón. Tak, já jsem teď v koupelně, skoro v úplné tmě. Zkusím si nešahnout na fázi a zapnout to. Ah. No a takhle krásně nám to vlastně emituje nějaké vysoké napětí na tom. A přitom, jak je to vysoké napětí tam, tak nám to vytváří ozón. Jo, no takhle nejde úplně vidět, ale cítím ho hodně, hodně výrazně. Tak takhle vypadá a funguje principiálně výrobník ozónu. Tenhle by měl dělat, jestli tam psali 30, 21 gramů ozonu, nevím, jestli to je za minutu, za vteřinu, za hodinu, za týden, fakt nevím. No a hlavně to video bylo o tomhle mojem malém projektu, který jsem si stvořil. Takže já jsem rád, že už nemusím všude tahat tu dřevěnou desku, kterou jsem vždycky všude tahal jsem rád, že to všechno funguje, že to vypadá. Uvažoval jsem, a to nevím, možná to někdo vy budete tušit, napište mi to do komentářů, prosím, zda ten plast bude nějak degradovat. Je to klasické PLAčko a samozřejmě přesto bude foukat ten ozon. A ono se říká, že ten ozon třeba reaguje s nějakýma zlatýma prstínkama nebo se stříbrem a reaguje na, na různých materiálů, nezabíjí jenom bakterie, jo? různě reaguje s materiálama. A já nevím, jestli bude reagovat s tím plastem, Jestli třeba za nějaký čas, když ten ozonový generátor budu používat, jestli nezdegraduje třeba tady ta, před, ta zadní mřížka, jestli to nebude prostě nějaký problém, no nevím. Mimo to se spíš chystám předělat ještě někdy za jeden furt tady ten v, v, v horní kryt. Za prvé to madlo si myslím, že nevydrží moc dlouho. A chtěl bych tady nějaké nápisy, nějaké třeba logo nebo něco, ať to vypadá trošku lépe. Já vím, že pro vás to bude vypadat asi jako prostě obyčejná kysně, jednoduchá na vymodelování. Já neříkám, že ne. Není to nijak promyšlený design, je to prostě poskládané z toho, co jsem zrovna měl doma. Kdybych měl nějaký jiný ventilátor, dám tam jiný ventilátor, ale prostě je to poskládané z toho, co jsem měl, a já za mě jsem s tím spokojený dezinfikoval jsem si s tím třeba auto, protože když vezmu měnič, tak to má minimální odběr a zvládá to i nějaký 150 W měnič v autě na 230 jo. Takže za mě, za mě paráda. Hm. Jako vždycky vidíš tady lidi, kteří mě podpořili, já jsem vděčný těmhle lidem, budu rád, když se k ním přidáš, velmi mě to podpoří a napiš mi do komentáře, co si myslíš o tady tom výrobníku, případně jak reaguje na ten plast, budu moc rád, když tady bude nějaká diskuze kolem toho. Taky někdo se bude ptát, jak využít tady tyhle zbytky. Nevím, jak to využít. Je to prostě na toto to maximálně zrecyklovat, vyhodit. Pokud bych těch prototypů měl nějaké obří množství a prototypoval hodně, dokážu si představit, že bych to drtil a že bych to potom z toho vyráběl nějaký druhojakostní filament, ale na to těch zbytků prostě nemám dostatek. Tolik, tolik těch prototypů nedělám. Já doufám, že se ti to video líbilo, že bylo aspoň trošičku zajímavé. A my se uvidíme určitě u dalšího.